Takže ahoj lidi, já tu mám další video s Lunkou, s mojou krásnou Lunkou, už vyrásla. No, a v tomto videjku se s ní budeme hrát a budeme ji učit staní ráhni, aby to viděla přesně, takže se tu nakukaj. Dávně. A už kuše riadne, takže pozor, keď ji stretnete na ulici. Ona měla takéto dobrodky, podle mě jsou tě velmi dobré, ale čekaj. On z toho veľmi pes prdí takéto. A strašne veľké prdí dáva. Takže reklama. Hej, reklama. Fajnotka. No. Ona, sadni. Čekaj. Tak to vyzerá ta dobrodka. A tak to ji mu nechce. No, dobré. Ona, mám dobrodku, pojď se. Chci mu naučit aj s povelom, že aby se mi povedala. Ty už víš, co mám zrobit. Aby se mi povedala, ale aj na... Aby se mi aj ukázala. Pozri, mám dobrodky? Dobrodka. Sadni. Ljahni. Fešanda, dušte, leti. Tak se viac k vám natočíme. Ja mám. Takže teraz skúsime bez povedal, akože povedať. Takže. Neukazuj ten zadok. Feška. Vidíte? Ja som ticho. Ešte raz tak. Ona. Fešanda. Jaká je fešanda, ne? Ty si fešanda? Si fešanda? Si? Včera jsme je poschovovali do vrtky po celom bytě. No a potom vám, ne ukážem tam zadok. potom vám ukážem a urobíme video, ako schovávám do vrtky. Takže ideme na další. Já už ještě nechcem učit lápku, ale včera s mou Karinkou jsme... Čakaj. Sme robili také, že som si dala na bok dobrodku a mala tam vyskočiť a zobrať. Takže Lunka, ideme si to zopakovať. Dobrodka. Možno nohavice na to. Čt. Čakaj, dole. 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 Feška, taky ti spadla. Já si jen poschovávaj dobrodky, takže ju tu zatvorím. Autorický Lunka. Počkej, jdu si po balík. My si nasypem do ruk. No a jedno se ti hodila dole. Takže čakaj. Ne, fuj. Čakaj. Ano? Ja som. Dobre. Idem mu neschovávať dobrodky. Idem mu neschovávať dobrodky. Takže, teraz sme... ...v obývačke. A nechaj tam bombonku. A dávam... A teraz sme teda na chodbe. Dávam takto na kolečku. Mám to na kolesu. Dám teraz aj sem. Sakra, ty si to videla. Šiška. Tam ešte máš. Na nič. Nenašla si tu.
ona jde za mnou, ta trubka. Truba. Tam. Tam jsou. Poradím ti, Lenka, sem jsou dobrovky. Počkat, se mi rychle hodím. Už našlo někoho. Já nemám nic. Držím z kosony tam pohádzala, takže... Tam se mi tě vzdala. No! Tam je jinak, připadáš? Kde to je? Ano, tak jo. Takže už mám hledat, já už nic nemám. Kde kaocka? Prosím, už nic nemám. Pojďte na prče bárky, a toto by bylo všechno z tohto videa. Čau.